Já myslím, že pozvání do show Jana Krause se neodmítá. Já mám nějakou představu, ale předpokládám, že nakonec bude všechno úplně jinak. Takže počítám prakticky se vším. No, o tom jsem nepřemýšlela. Určitě by mě zajímala spousta věcí. Ale myslím, že tady nebude prostor, že on to nemá rád. Těším se určitě, ale přiznávám, že asi jako před každým takovýmhle natáčením mám trochu trému.